Prostě nemáme to čipové. Jako vážně ne. Takže prostě beru svoje tílko. Potkáme někoho na ulici, zeptáme se ho na kapesník. Potkáme ho na ulici, Tam někdo jde, tak zeptáme se ho na kapesník. my jsme si srali na hlavu. A plus výtok, vole. To je fakt hustý. Že? Běž si to umýt, aby... Umyj si to, hej. Já to mám taky úplně všude. Já se bojím. Dělej. Stejnak budem volepený. Počkej, tady to nejde vidět. Jak to mám podržet? Já nemůžu lízat potom. To je horší, než se umývat barvičky. Asi když je to volepený, ty debile. Hej, my se pochčijem. Já jsem se pochcala. Ty mi to celý ušpiníš. Máš to ještě na čele. Už tady ne. Jak svině. Co mám dělat? Ale už to není takový. Ono to nejde dolů. To je fakt prdel, no. Dělej, vy mě to skne ještě víc, vole. A je to úplně piči. Hej, Je to pak piči. mrzne mi rukama tvý zmrzliny, koukejte ju. Jsem jim tam kazala naši zmrzlinu za 10 korun. Cože, kdo to řekl? Chápeš, jaký jsme prostě dementi. Čo má to dílko? No moc špinavý není. Jsem se neměla čím utřít, mami. To je video pro tebe. Jo, já si to potom ještě namochřím a zůstane to dol, teda dám to dolů. Já natáčím, jak když jsem ožralá, vola. Hej, Ebi, vem si to, mě fakt vážně mrzne ruka, nebo to pustím, dělej! Oh. Zmrzla za 10 korun. Asi se na ní taky vys. Vidíte to? To je zmrzlina za 10 korun. Takhle dopadne. Aj, cože jí mám tam? Mám ji tam píchnout, jo? Čistá. Jo, pojď mi to. Můžu ho špinit. Ne. Tak jak se mám otřít, vole. Hej, ty vlasy. To lepí. No, ještě aby ne, když je to zmrzlina za 10 korun. Skafandru. Tam budu mít chlupy růžový, vole. Počkej, někdo jde. Natáčí mě ze zadu. No, takhle jsem to myslela. Máš čepičky? Ty máš mobil od zmrzliny. No, já mám za zmrzliny úplně všechno. Vidíte, co dokážu udělat zmrzlina za 10 korun? Pláci mi to na čelo. Ono to lepí. Už ho lepilo. Lepidílko. Vyčurej se na to, možná to bude smejt. Takhle vypadá Ebi tričko na píči. Mám to ještě někde. Jo, tady jak svině, ale úplně všude to máš. To fakt horší jak barvičky. Jak se tam bolí. Fakt to nejde dolů. Ona pop tady ne. Můžu se vysmrkat.